Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Zdravím všechny lidi, tady další video opět ze San Andreas Multiplayeru. Ježišmarja, ty vole, tady vás ty videa celkem bavily, pokud vím, a chtěli jste, abych natočil další, takže já jsem se rozhodl, že natočím další. A zjistil jsem, že mi chybí ještě sanitka, takže sanitku najdete normálně u nemocnice, zaměstnáte se takhle. Opět jako vždycky, máte nějaký týpek mi leze na auto, no to mi vůbec nevadí. A funguje to na tom principu, že hledáte hráče, červený na mapě, který můžete uzdravit. Takže jedete někam, kde je hodně lidí, stejně jako když prodáváte zmrzlinu. Nejlepší asi je policejní stanice nebo přímo nemocnice, protože oni se většinou fajtují už u nemocnice, prostě trochu demence, ale to je jedno. Takže se záchrankou se jezdí docela dobře, akorát občas je trochu nedotáčivá, takže musíte trošku na ručku, teď se to teda lehce seká, nevím proč, ale podívejte, tady kých je. Takže jenom zastavíte a altem prostě běháte kolem lidí, mačkáte alt a ono je to jakoby uzdravuje. Tady týpek nějakej, hele podívejte, odměna. Musím teda říct, že peníze to přidává celkem dost rychle a dá se s tím vydělat dost peněz, fakt taky jako rychle. Tady týpek nemocnej, uzdravili jsme, paráda. Přesuneme se na nějaký další stanoviště. Viděl bych to třeba na tu nemocnici. A nebo někde na nějakém území gengu. Oni většinou po vás nestřílej a většinou jsou rádi, že jste je uzdravili. Ale taky se najdou blbečci, který vám asi závidějí záchranku, nebo já nevím. A prostě po vás začnou hnedka střílet. Můžete si k tomu zapnout majáky, abyste byli takový, jako aby lidi věděli, že prostě je chcete... jak to mám říct? No nezabíjej ho! Proč nešel operovat? Rozmlátil tady. No, nevím. Jo, ono možná v blízkosti... Tady, jo. V blízkosti ty přímo stanice, to možná nejdou ty lidi jakoby uzdravovat. I když já to tamhle zkusím, hele. Ale jo, jde to, tak já nevím. Úroveň vaší kondice vylepšena. Vidíte, že dostáváte za to hodně zkušeností, dostáváte za to hodně všeho, peníze přibývají celkem rychle, je to fakt docela dobrý. Mně se tohle povolání teda zalíbilo, já jsem ho nikdy předtím neskoušel, ale teďka se mě líbí dost, ten na mě přejel, já jsem ho uzdravil, ale to je jedno. Mohl by teda taky občas někdo uzdravit mě, já nemyslím ještě to srdíčko, že bych si pro něj doběhnul. Jo, je tady, paráda. Takže jo. Jsem se uzdravil a pojedeme zase na nějaký další místo. Tady mi teda někdo asi chce ukrát záchranku, ale moje záchranka nedám. Tak, přesouváme se dál, tamhle je někdo, kdo by možná chtěl uzdravit, ale tady asi jenom jeden, takže se to asi nevyplatí, jen klidně mu jezdit. Nevím, tady to má vždycky takový nějaký, teď se to začalo sekat, když já jsem před chvilkou zapínal počítač, tak jestli se tam zase zapíná ještě nějaký procesy, asi možná. Tamhle u Emunation už se zase zabíjejí, vidíte, takže tam je hnedka můžete operovat. O, sakra, pozor. Tady jsem to trošku rozsekal. No tak, na kola, pojď. Hodná. Tak. Teď to jede na 60 FPS a teď na 8, no tak to jsou nějaký faily, nevím. Týpek, kdyby chtěl teda uzdravit, on si asi jede pro srdíčko, že jo. Ale no, kdyby zastavil, já bych mu třeba pomohl, ale tak když je dement, tak je dement, no. Mně to je jedno. Tak, jezdíte teda po městě, lidi víte, že, nebo vidíte, že sehnat se dají. Já se teda kouknu, co se tomu zase děje, nebo, no teď to asi jede. Vím, že se to tak jako seká zase, no teď se to, se pak s tím nedá hrát vůbec. Tak teď jsem to asi převrátil teda na střechu. Jo, už hoří, pozor. No jasný, tak to je jedno, já to tady jakoby rozdělím to video. Půjdu si pro novou záchranku a zároveň se kouknu, co s tím je, že se to tak seká. Takže já jsem zpátky a přišel jsem na první problém tohodle povolání jako záchranáře nebo řidič záchranky nebo tak. Ten problém je, že dobrý, že ty záchranky nejsou. Je to nedostatkový zboží a to z toho důvodu, že ty záchranky se válej všude možně u nějakých nemocnic a no vlastně jenom u nemocnic a tím pádem teda
kdokoliv, kdo jakoby se respawne, tak si veme záchranku, aby se dostal do nějakýho, na nějaký území, nebo takhle, kam chce, nebo do nějaký prostě jeho cílový destinace. Takže si veme záchranku a jede. Pak tam tu záchranku nechá a než ona se respawne, tak to samozřejmě trvá nějakou dobu. A to je právě ten problém. Takže vy musíte potom jezdit všude po celém San Andreas a schánět si záchranku, abyste mohli dělat tohle povolání. A pak je, jakoby jezdíte zase do těch větších měst, kde je víc lidí, abyste si vydělali ty peníze. Když záchranku převrátíte nebo takhle, co se stalo mně, tak to je jakoby vaše blbost a můžete si za to sami. Jenže když se potom najde nějaký dement, jako teďka třeba ty, co jsme potkali na té motorce, ty po mě před chvilkou stříleli, tak vám prostě střílejí do záchranky, jen tak jako for fun a pak jako jedou pryč, takže asi tak. Potom teda se nedá nic dělat a jednodušší možná je si tu záchranku zamknout, vystoupit z ní, nechat se zabít a potom k ní jednoduše jenom dojet. Tyjo, tady to má klouže na té trávě, už tím nepočítal. Teďka teda jedu zpátky do Los Santos, abych jakoby se dostal na místo, kde je víc lidí, protože tady žádný nebyli. Tady si jenom, nechám to takhle, dobře. Tady teda to asi vemu radši po cestě, anebo by to šlo nějak, no to asi nepůjde nějak rozumně, takže to vemu radši po cestě. S motorkou víte, nebo i s normálním autem tady vždycky skáču, jenže se záchrankou to si netroufnu. Já bych ji tam někde rozmlátil a pak bych pro ní musel zase do nějakého města úplně někam pryč. Takže ne. Pojedu s ní teda normálně po cestě. A tady to je asi nudná cesta, no a když aspoň vidíte ty jízdní vlastnosti té záchranky, vidíte, že dost se naklání, má sklony k tomu převracení i ve městech, ale tady je nějaký řidič kamionu. Tak ho zkusíme zrovna od, paráda. Takže jsme mu pomohli, počkáme. No, dobrý, můžu jet. A jedeme teda někde do centra města. Dnešní video je takový de facto furt stejný a vlastně o ničem, ale tak je to video ze San Andreas a je to nějaký povolání. A musím říct, že na tohle povolání jsem se dost těšil a je jakoby lepší, než jsem si myslel. A jediný, co mě teda na tom hodně zklamalo, takže ty záchranky prostě nejsou. Kdybyste tady měli nějaký, já nevím jak to tady je, ty prémiový účty nebo takhle. Kdybyste tady měli barák, tak by se vyplatilo si ji nechat u baráku a pak prostě, že byste jim měli jako auto natrvalo. Někdo tady má prostě road train, že vozí náklady, někdo vozí zmrzlinu, někdo ji prodává a vy byste tady měli záchranku. No já jsem viděl, že tam ta lampa bude, tak ji malem sejmul. Dobrý, takže jedu asi na nějaký, asi k policejní stanici, nebo záleží, co bude blíž, asi spíš. Jo, tady je policejní stanice, tak to vemu. Tutou odbočkou. Paráda, tady týpek by hnedka chtěl pomoct, ale tam mu nepomůžu. Tady někdo, ještě někdo. Někdo, hele, tady někdo je. No, vidím tam nějakou červenou. Není nic. Ovky, jo. To byl někdo, kdo byl dole. On byl dole na parkovišti a já jsem mu pomohl. Tak to jsem hodně dobrý týpek, jako to jsem úplně záchranář vlastně, hele, tohle. Já tě nechci zabít, teď zpátky, ráda. Tak teď jsem asi týpku i tamhle sebral. Sebral jsem mu teda bohužel práci, ale to má blbý. Zatkněte ho, chce mě sejmout, dement. Tak, tenhle, dobrý. Jo, tady už se po sobě střílí, no ty vole. No, týpek utíká, protože a poněvadž do mě mlátil a teoreticky, nebo teda určitě, má wanted level, že jo. A já bych ho teď mohl předat do rukou policie a už po něm jdou, že jo. Že po něm jde. Že jo. Jo, vidíte, zvednul ruce. Já si neodpustím. Tak, dobrý. Někdo dal, jo, tady někdo, opět. Tak, no, ty vole, demente! Fakt kretén. A tady už nikdo. No, ono to je jedno, tak to on ho teoreticky jako oživil.
nebo jak to mám říct. To je moje záchranka, nevím, kde je moje záchranka. Tohle je moje záchranka, aha. Tak jsem si spletl záchranky. Bička to taky. Kde je moje? Tak tamhle je moje, aha. Tak vidíte, tady jsou teďka tři záchranky a jsou zamčený prostě. Museli byste si je... teď musíte čekat u nemocnice a až se prostě respavnou. Tady asi zase někdo umře nebo utrpí nějakou újmu na zdraví, takže... Tady bych čekal, že hnedka... Mohu, ano. Tady pán hoří teda. Tady taky někdo. Pozor. Paráda. Vidíte, že tady ty peníze přibývají fakt docela rychle. Tohle povolání je celkem fakt dobrý. Rychle se tím vydělávají jak XPčka, tak ty vole, já hořím. No, necháme tady schořet jedno auto. Jestli teda hořím. Jo, hořím. No, vidíte, že po tu dobu, co nasedáte do auta, tak nehoříte. Ale to auto začne hořet, ale jako pomůže to. Tak. Tady nikdo nehoří. Nikdo nechce pomoct. Nikdo není červený. Tady. Ano, paráda. A zvedávám to opět peníze. Začínáte na těch 720 a teďka už mám 860. Chceš mě zabít, jo? To nedělej, kámo. Tady jsou policajti, víš. Pojď po mě střílet sem. Tady můžeš. Ježíš, to má na hlavě. Nějaký hrocha nebo co. Tady asi někdo umřel. Takže se opět musím zaměstnat, protože jsem byl dlouho venku. Asi. Ještě někde něco? Tamhle. To tady je lidí. Já jsem se ale nechtěl kupovat žádný zmrzliny. Kurva. Jo, tady to hoří jako celý komplet. Koukám. No. Tady vole. To asi bude hořet auto, že jo? Asi určitě. No, dobře. Tady opět někdo. Takže jo, tohle by bylo asi všecko, to je ještě tady nějaký týpek. Tady teda jste viděli povolání záchranář nebo řidič záchranky, nebo tak nějak bych to nazval. A já si to tady takhle vypnu. Můžem vypnout majáky, nebo já si nechám zapnutý, protože jsem těžký záchranář. Tak, takže paráda. Viděli jste teda tohle povolání. Je to teda opět povolání, který můžete vykonávat, když je tady co nejvíc lidí. Většinou musím říct, že je to lepší třeba než ten prodejce zbraní, protože tam vám do auta někdo začne střílet jako i jen tak, ale když tady třeba po vás někdo jde a vy ho uzdravíte, tak vás občas nechá bejt. Většinou teda to jsou stejně dementi a jdou po vás i tak, ale někdy ne. Takže někdy to pomůže a to vás jakoby zachrání nebo pomůže vám to. Takže to je na tom dobrý, že ty lidi jsou jako, že to nejsou úplný zmrdi. Jo, jsou, že jo. Ne, jasný, ale tak jakoby. Takže to by bylo všechno z dnešního povolání. Jestli máte nějaký dotazy, tak se ptejte do komentářů. Já už tady teda melu vlastně úplně o ničem. Ale tamhle ještě jeden, ještě jednoho bych uzdravil. Tady tento. Jo, tak, má to. Dostali jsme penízky a... Já se s váma loučím a zatím zdarec. Ne, more, co to tady kecám, pičáre, ne Milan, všechno je v piči, něco se mi vysralo, na mimo skvíči.